škola nenašla. Já prostě nechci, aby všichni všude skončili v Hradicích nikdy. Ještě mě napadly ty lidi, ty Poláci, co mají toho Uga, ty jsou strašně fajn lidi. A všude jezdí, ale jako mě mi zase hloupý prostě někomu takhle říct a nabídnout, když oni se sami nevozvali, tak by si připadalo jako, že jim to vnucuju. Kdyby se vozvali, tak neváhám ani vteřinu, ty lidi jsou děsně fajn. Mě je to vždycky takový blbý. No tak Já vím, že to tak dělají všichni, ale mě to je trapný. jako mně se líbí, já bych si třeba i vzala, ale teďka, že nevím, jak budu mít. Jako kdybychom bydleli u Klimešky, tak si klidně vemu, protože jako 5 nebo 6 to už je jako vážně. můžeš říct, že to, co jsme měli doma 3 dny, než se pro ní přijeli. Hele, to spala i spáničkem v posteli. A to je co říct, takový malý skřet, nakolonizovala postel a byl z ní hotový. Jsem říkala, to snad ani nedáme. Tak ona tohle se nelíbí. Myslím, že jako na to, že mě neviděla víc než 3krát v životě. To docela jde. Šikovnost. Ale já možná už skončím, už to máme jenom 2. Kolik si mám pojď? O ty šikovný miminko. Víš, jak to dělají, když ji chceš zvednout? Šikovný. Už tam nechodá. Akorát ty budeme muset nějakým